Takže na zdraví, já vás zdravím u další informačky, ale tady ta informačka je v něčem unikátní. A to v tom, že neinformuje o dění na mém kanále, v mých sériích a nebo snad pod mým stolem, i když tam se toho touto dobou moc neděje. V každém případě tato informačka informuje úplně o něčem jiným a to informuje o informacích, samozřejmě o mně. Ptali jste se mě na pár věcí pod mým 24. dílem Let's Play z Minecraftu, neboli díl Pan Mikrofon. Já jsem vás tam prosil, ať se ptáte na nějaké věci, které by vás o mě zajímaly jakožto odběratele. A pár otázek mě přišlo dost rozumných, takže já vám na ně odpovím. Nejčastější otázka byla, kolik mi je. Tak na to je lehký odpovědět, ale říkal jsem si, jestli bych vám to měl říct takhle přímo. No, takže já vám to řeknu tak, jak jsem to vymyslel, nebo respektive na to je pravda, ale... Mám to trošičku, abyste si museli zapřemýšlet, ale tak já si myslím, že tohle to snad všem dojde. Takže jak jste se mohli všimnout, tak většina let's playerů na YouTube, hlavně těch začínajících, je ve věku 12-13 let. Já vám s čistým svědomím můžu říct, že mě je víc než 13. To je, myslím, asi všem jasný. Klidně mi napište do komentu, kolik jste mi typovali, to bych byl moc rád, abych se teda dozvěděl kolik. Ale já vám teda řeknu, kolik mě. Je mi víc jak 13, ale ještě nejsem trestně zodpovědný, takže myslím si, že to si asi většina z vás odvodí. Tak další otázka, odkud jsem? No i u této otázky jsem se dost pozastavila, řekl jsem si, mám jim to říct a vůbec, když mám sice tolik odběratelů, tak mě přijde správný, abyste věděli zhruba odkud jsem, ale město a adresu vám asi fakt neřeknu, to si myslím, že by vás stejně nezajímalo, takže já vám to řeknu takhle. No, nejsem z Moravy, to říkám předem, nejsem z okolí Olomouce, Brna a nejsem ani z okolí Prahy, a myslím, že to by vám asi nějak tak mohlo stačit, takže myslím si, že většina z vás stejně asi pravděpodobně z Brna, z Prahy a tak celkově, nebo zkrátka jednoduše jste úplně z jiné části republiky než já. Nebudu vám přesně říkat, odkud jsem, ale říkám, že pokud to někoho z vás zajímá, tak je pořád možnost napsat mi na Skype. Pokud budete mít rozumný argument, trošku se o sobě rozepíšete, tak není problém si vás tam přidat, ale... fakticky, když ta zpráva od vás má jeden řádek nebo dva a je to většinou něco jako čau, přidej si mě, jsem tvůj fanoušek, tak já se vám omlouvám, ale to bych tam měl za chvilku těch kontaktů až ono je to sice neuvěřitelný, ale nekecám, fakt jako dost lidí poslední dobou se mě snaží vypátrat, nebo vypátrat asi ne, ale přidat si mě na tom Skypeu, no. Takže zkrátka jednoduše musíte mít rozumný argument, no ale víc vám asi o sobě řeknu až ve vlogu, teďka ještě odpovím pár otázek. A to hlavně jednu, která se tam objevovala taky hodně, takže jsem si řekl, že i na ní odpovím. Takže tato část byla asi nejdůležitější a teď přijde taková ta informativnější zase ohledně kanálu a možná i zábavnější část. No zábavnější, pro někoho to možná bude smutné. Takže další otázka, jaká je moje sexuální orientace, ptali jste se tam na to fakticky hodně. Teda hodně často jste se ptali bez otazníku, což mě dost fascinovalo a několikrát i bez velkého písmena na začátku věty, což bylo dost překvapivé, je to dost zajímavý jev v češtině, potkávám to hodně málo kdy, snad jenom u komentářů, ale to není důležitý, já vám na to mile rád odpovím. Je mi jasný, že většina z vás se prostě třeba bojí vyjít na ulici, že já nevím, že potkáte obří veverku a ta vás sní, nebo že vás spálí sluneční svit. Já to chápu, to prostě takový lidé mezi námi jsou, takže si hledáte takhle sexuální partnery po internetu. Mně to líto, ale já jsem na holky, jsem kluk a jsem na holky, takže pokud jsem někoho z vás zklamal, tak je mi to samozřejmě moc líto, doufám, že většinu z vás jsem spíš pobavil, ale myslím to vážně, takže já vám samozřejmě všem přeju, abyste si své sexuální partnery jednou našli, stejně jako moje kravičky, jak si v mé ohrádce cihlové, ty tam mají partnery a mají vlastně pohlavní styk docela často, musím říct, ale já je nešmíruju, takže to se mě vlastně vůbec netýká, mají díky mému obilí. Nicméně to je jedno, v každém případě já vám všem přeju, abyste si své partnery našli, ale je mi líto, chlapci, ale prostě já váš partner nebudu, i když samozřejmě mě strašně moc těší, že jsem vám byl sympatický a že jste se právě na to zeptali... jaksi přímo mě, ale je mi líto, no, prostě tohle by asi neklapalo. Někomu dokonce vadil i můj přízvuk, musím říct, hlas si neměním. Nejsem Čech, jsem Čech, ne, že nejsem, jsem Čech. Chtěl jsem říct, že nejsem Francouz, nejsem Němec, nejsem ani Angličan. A nevím, no, asi myslím, že tohle by fakt neklapalo a navíc jsem na holky, takže je mi líto, no. Dobře, takže to by asi bylo k otázkám, nějaký zajímavější otázky se tam asi fakt moc neobjevovaly. Snad bych jenom ještě řekl, že čím nahrávám. To by asi bylo hodně dobrý říct, protože pár lidí se mě na to ptalo ve zprávách. Takže, pokud to někoho zajímalo, možná jsem to měl říct spíš na začátek, ale to je jedno. Takže, nahrávám
obraz frapsem, to je jasný, to asi většina lidí. Na nějaké starší počítače je fraps dost náročný, takže na to spíš doporučuji Bandicam. Je fakt, že když to nemáte koupený, tak vám to nahoře píše www.bandicam.com, což je dost naprd. Ale já si myslím, že většina počítačů dneska ten fraps se zvládne. Samozřejmě u frapsu je možnost nahrávat i zvuk z mikrofonu, ale já to tak nedělám, protože fraps to nahrává tak prazvláštně o půl vteřiny nějak napřed, že já řeknu au ještě předtím, než spadnu, což si myslím, že docela kazí celý zážitek z videa. Takže já nahrávám zvuk přes Audacity a pak to v Movie Makeru, opakuju, v Movie Makeru dávám dohromady. Dřív jsem používal Sony Vegas, ale řekl jsem si, že přece jenom jsem let's player, nejsem žádný vloger ani nic takovýho, to já tam nepotřebuji nic takovýho, když do toho bych se taky někdy mohl vrnout. Takže používám Movie Maker, protože Sony Vegas je na mě ne složitý, jasně umím, ale přijde mi, že je to zbytečně profesionální program pro mě. Tak jo, no, takže nahrávám frapsem a Audacity, dám do popisku určitě odkaz, aspoň se pokusím dát odkaz. A Movie Maker, to snad máte všichni v počítači, to má snad každý Windows, který jste si zakoupili, pokud jste ho teda už nepřeinstalovávali, tak byste to tam měli mít, ale tak vy byste to stejně mohli stáhnout někde na internetu, protože to je program vlastně, no jak říkám, no, dostává se k Windowsu. Tak jo, no, takže to by asi byly ty nejdůležitější věci a pokud jste si dokoukali až do této části videa, tak já vám velice děkuju, je to úplně bezvadný a určitě jste právě ti aktivní odběratelé, co můj kanál drží nad vodou a to vysoko, vysoko nad hladinou, protože 240 odběratelů, to je úplně bezvadný zážitek, prostě něco takovýho mít. A tolik shlédnutí u videí, to jsem si snad ani nepředstavil, že jednou budu mít, ale o tom si samozřejmě povíme něco víc až v další děkovačce. Ale to na tu si ještě počkáme. Tak jo, takže co snad ještě jenom řeknu nakonec je, že jsme, jak víte, určitě zabili Enderdraka. A to samozřejmě v Endu, v našem singleplayer let's play. A to znamená, že tato série samozřejmě nekončí, ale dám si asi pravděpodobně malou pauzičku. Dneska, co to nahrávám, je pondělí, pravděpodobně to, ta pauzička bude tak do středy. Budou vycházet jiná videa, to pozor, budou, ale nebude to ten single player let's play, no. Takže. Předem vám řeknu něco, co jste taky chtěli v komentářích. Bude to ze jednoho serveru, bude to multiplayer, nebude to multiplayer let's play, to ne. Ale bude to z jednoho multiplayer soukromého serveru, kde nás tam je tak 8, 7, ale si myslím, že teď nám tam je 8. A průměrně nás bývá online, tak no, 3, 4, někdy 2, ale nějak tak průměrně ti tři, no, takže já si myslím, že by to mohlo být hodně zajímavé, pořádáme tam vaječné války, máme tam velký postavený hrad, bydlím tam s Dandym, ano, s Dandym, potlesk, ne, to nebylo fapování, takže bydlím tam s Dandym a bydlím tam s Rocky, ale to všechno uvidíte v tom videu, které pravděpodobně vyjde buď zítra, nebo ve středu, ale to už by mohl být ten let's play, takže asi zítra to uvidíme. No to je jedno, v každém případě odpovím ještě na poslední otázku a tu jsem si nechával na konec a říkal jsem si, že to prostě uslyší jenom ti, co si dokoukali až do konce a to je, jestli dám save. Já věřím, že vy, kteří jste toto video dokoukali až do této části, tak jste jedni z těch, co, vy jste prostě jedni z těch, co by ten save třeba i chtěli, měli by zájem si ten svět třeba projít. Já vám ho milé rád poskytnu, dám ho ke stažení, ale až ve 30. díle. Teď jsem natočil díl 26. Já už bych měl fakt zmlknout a napít se něčeho. No to je, myslím tím, něčeho nealkoholického. Teď jsem zabil draka, samozřejmě jsme ho zabili ve 26. díle. Až bude díl 30., tak já dám celý svět ke stažení. Pravděpodobně na Uložto nebo na jinou stránku, jiný portál. No v každém případě to je asi všechno, co jsem chtěl v této informatice říct. Doufám, že jste ji dokoukali až do konce. Nevím, co tam dám na pozadí, buď nějaký obrázek od Roky, a nebo zkrátka a jednoduše něco amatérského vytvořeného mnou. No, takže to je asi všechno. Doufám, že jsem na žádnou vaši otázku nezapomněl. Jestli máte nějaké dotazy, určitě pište do zpráv, do komentářů. Musím říct, že těch komentářů a zpráv mi chodí čím dál víc a celkově i zprávy na Skype se dost často zjevují, což jsem ani nečekal. Ale on je fakt, že už těch odběratelů mám jak bych nikdy nečekal. No, v každém případě já se s váma teda rozloučím, takže já vám děkuji, že jste zkoukli na to video. Určitě vtipte můj Facebook, facebook.com/mekcitronlp. Pokud se na tady to video koukáte právě z Facebooku nebo z GT4, tam jsem jinak taky, ale to myslím, že nějak moc sledovat nemusíte, tak určitě mrkněte na můj kanál youtube.com/mekcitronlp opět. A najdete mě i na Twitteru, ale to si myslím, že není ani tak zajímavé, takže já to ukončím. Díky a čau.